Ahoj, já jsem Michal, v BlueGhostu mám na starosti vývojářský tým a dneska vám dám pár tipů na technologie, které se používají při vývoji webových aplikací. Pokud řešíte vývoj webové aplikace, budete určitě jako první řešit technologie. Jestli frontendovou nebo backendovou, jaký je v tom rozdíl? Stejně budete nejspíš potřebovat obě. Frontend je část, se kterou interagujete. Fuj, co to znamená interagujete? Prostě je to, co vidíte a na co můžete kliknout. Backend naproti tomu je něco, co vůbec nevidíte, ale skrývá se v tom logika celé aplikace. Než budete vůbec řešit technologii, je potřeba vědět, jakou aplikaci budete stavět. Jde se na to dívat z několika hledisek. Například, když budete řešit aplikaci pro bankovní sektor, určitě vás bude zajímat stabilita, spíš než to, kolik vás bude stát vývoj. Když budete řešit naopak startupovou aplikaci, tak budete řešit, jak rychle to vyvinete, aby vám nápad někdo neukradl, ale zase vás nebude zajímat, jestli to bude bezchybný. Pokud budete řešit nějakou utilitku pro sebe, budete vybírat hlavně technologii, kterou vy znáte. Další kritéria při výběru technologie jsou určitě, kde budete vaši aplikaci provozovat, na jakých zařízeních se bude zobrazovat, jestli ji plánujete častěji updateovat, anebo jestli chcete jednu aplikaci, která vám vydrží dlouho, a samozřejmě, co nebo kdo jsou vaši uživatelé. Když víte, jakou aplikaci chcete, budete řešit, jaký programovací jazyk použít. S největší pravděpodobností použijete to, co umíte, nebo to, pro co máte lidi. My tady máme pár příkladů. PHP a .NET jsou v podstatě konkurenti a slouží pro vývoj webových aplikací středního většího rozsahu. Java budete používat hlavně pro serverový prostředí, pro složitý aplikace, něco, co potřebujete, aby běželo rychle, transakčně. A React není přímo programovací jazyk, je to knihovna nad JavaScriptem, ale je hodně trendy, takže jsme ji taky zmínili. My v BlueGhostu jsme vsadili na PHP a JavaScript. Nepíšeme samozřejmě všechno v prostém PHP nebo JavaScriptu, používáme frameworky. Proč? Proto. Framework dá nějaký rámec vaší aplikaci. Budete muset psát podle nějakých standardů a programátoři, kteří přijdou po vás, se v kódu budou lépe orientovat. Mimo jiné vám to ušetří práci s tím, co už někdo napsal a vy to nemusíte psát znova. Někdo říká, že frameworky jsou pro lenochy. My si to nemyslíme. Framework je pro nás něco, co nám pomáhá dělat lepší kód. Kdybychom chtěli být líní, používáme Copilota. To je nástroj, který dokáže celé části kódu psát za vás na základě strojového učení. A nakonec jeden soukromý tip přímo pro vás. I když budete skvělý programátor, budete mít zvolenou tu nejlepší technologii, pořád vaše aplikace nemusí dopadnout dobře. Proč? Každá aplikace je vlastně takový projekt, někdy může být i dlouhodobý. A každý projekt je potřeba řídit. O tom se dozvíte více v dalších videích. Já doporučuji Scrum, nám se osvědčil. To byl poslední tip, pojďme si to shrnout. Když vybíráte technologie pro vaši aplikaci, nejprve definujte, k čemu má aplikace sloužit. Určete cílové uživatele a jejich zařízení. Uvědomte si, jak moc náročná bude aplikace na provoz. A podle toho zvolte programovací jazyk a zvažte, jaký použijete framework. Pokud vás zajímá více, běžte na tips.blueghost.cz. A kdybyste měli problém s vývojáři, nebo chtěli pomoct s vývojem webových aplikací, nebojte se nám ozvat. Jsme tu pro vás.